nevím, kdo z vás si pamatuje, dával jsem minulý a předminulý týden pozitivní recenzi na promotéra a na klub, že jsem hrál dobře a že jsem rád, že to funguje s obou stran. Tak bohužel je potřeba dávat i negativní recenze a ta se týká tohoto pátku a koncertu v Liberci v klubu Bunker, protože koncert se konat nebude, což jsem zjistil dnes, je středa, za dva dny má být koncert a já jsem zjistil, že promotér nekomunikuje s mým manažerem nebo komunikuje s tím, nemám čas. Zavolám později a blablabla. Předprodej pořád běží, to znamená, že lístky se furt prodávají, mě píšou lidi do zpráv, že se těší a promotér se mnou nekomunikuje a v klubu je jiná akce. Takže koncert nebude, já zjistím, kdo vám vrátí lístky a kdo je píčus a proč to vypadá tak, jak to vypadá. Sere mě to, omlouvám se a do Liberce se 100% podívám, protože minule to bylo super. Zjistím, kdo vám vrátí peníze za lístky nebo jak to bude. Sorry, pít info zde. Každopádně to má různý faktory, jo. Ten koncert byl pravděpodobně přesunutý z minulého roka. Minule jsme v Liberci neměli úplně natřískáno, měli jsme tam podle mě tak 250-300 lidí. Je dost možný, že se třeba neprodávají lístky a promotér se bojí, že na tom prodělá. Chápu, je to možný, je to se stát může. Ale do píči, strčit hlavu do písku, takhle, a dělat, že neexistuju, vole, ať se všechno okolo zboří, nefunguje. Takže jestli někdo takhle fungujete, tak se na to vyserte, protože tak se věci nedělají a já z toho mám akorát nervy.